Tak já se ještě pokusím v té výzvě číslo 4, 5, vlastně v té druhé hordě ještě zkusit uhrát nějaký jakoby rekordní stav. Protože tam jsem si všiml, že na netu je zveřejněný video s 50 vteřinami jako světový rekord, tak myslím si, že minimálně český určitě překonáme dneska. A zkusíme ještě co udělat s tím světovým, no, jako, je to kousek, no, láká mě to. Tahle výzva mi jde, tahle horda je dobrá, to se dá dobře trénovat, protože to je rychlý, je to otázka vždycky minuty, že jo, restart, minuta, restart, takže se to hraje celkem fajn. Už jsme ji teda měli jednu, samozřejmě, ubraňte své lidi. A tady jde to o každou vteřinu, no, takže to bude zase několik pokusů. Já vždycky takhle průběžně něco zkouším natáčet, protože nikdy nevíte, kdy se nám to podaří, že jo, by to bylo zaznamenaný, ale občas se to podaří lépe, občas hůře, no. Tak, teď to chce koktejl soustředění. No tady ta pasáž, když by člověk jako tady tu, no ježiš. Tady se to jako dá, jo, ale musí člověk jakoby jich tady sundat co nejvíc, no. Nic, zkusíme restart, já bych jako říkal, no, těch 50 vteřin bych se rád vešel, je to majstrovství pěkný, no. Člověk nesmí udělat kotouli, pokud to chce udělat, nebo ty, pokud se budeme bavit o tom, co se tu musí udělat. Zabít 300 lidí, aniž by tě zranili a kotouli, no. Už tady jde pak o tom, o každou vteřinu, no, tohle to je. Tady pak stačí udělat jednu jakoby chybičku malou a... Tak, koktejl soustředění použít. Sakra, udělal vždycky ten kotol, to je reflex, ale jich tam poslední 39, no 43 vteřin, no. 39 prostě nedáš. Dáš jich tak 15. 29, 29, no už jsme za 50 vteřinama, no. Takhle, tam se nejedná o to dát tak to zlato jako takový, jako spíš prostě dát tu rychlost, těch 300 prostě tu hordu dát na tu rychlost, no. Možná jsem přemýšlel třeba lepší, aby mě zranili v některých těch chvíli tam u té cisterny, protože tam aspoň na skupí a pak budu moc odbouknout. Schoda různých náhod. 53 vteřin 48, no tak to je český rekord tutově, ale to máme nejvyšší skóre, 150, 40, 47. 53, 48, jakoby to je minimálně český rekord. Nic lepšího jsem neviděl, ale pořád mi tam chybí ty 4 vteřinky k tomu, abych to jakoby to, ale tohle už byl ten jeden z těch lepších pokusů. No.
Je tam? Je to tam, je to tam, prosím bože, prosím, prosím. 48,99. Světový rekord, vážení, světový rekord. Doufám, že jsem si to nahrál. Ty vole, světový rekord?